Serem irana. Ať ho pojď! Pohledalo se dělat nějakým profesionálním fajtům.
Takže děvčata, do středu ringu, kam už zál, pojďme na druhé kolo. Pojď, pojď, pojď! A jdem! Bojuj! Klinče. A bom, a jeď, levá, pravá! Nepřestávaj, Láďo! Ani pojď! Zase. Jdem to přes ten zapák! Kolena! Pojď, hezky! Pojď, kolena, pojď! Není přes ruce! Zmizlo těch provazů! Teď to holka udělala přesně to, co jsi chtěl vykládat. Přesně to, co ty jsi chtěl po ní, jak ona letí dělala. A děláduj! Pojď do ní! Vyhodnou! Hezký pas! Kolena! Vypadni tam odtud, Aďo! Divoti! Smysl těch provazů! Přesně to, co ty jsi říkal, levá, pravá, kop, otočka, gironí, bum. A určitě to přesně udělala. Každý zál, my jdeme do posledního, třetího kola. A jde, jdi do ní! A? A hned ti projde. A děl zapoj kolena! Míša kurva! Dobře, a pojď Adel! Další, hádují! Kolena! A jde loket! Co ne, jdi do ní, Aďo! Jdi do ní! Nesel se s ní! Já ti to říkám. A ne, máš co ztratit! Nesel to tam! Zase. Pojď, pojď!
A dál vydrž to, bojuj! Bom, bom! Ještě! Kolena! Pustí tam loket! Takže dámy a pánové, máme tady konec zápasu mezi dívčaty. A zeptám se vás, jak se vám líbil tenhle ten zápas? Tak jo, kdo vidí vítěze v červeném rohu. Výborně, a kdo nás má v modrém rohu, vyjde žáka? Jo, hej, druhá. Takže dámy a pánové, máme tady výsledek a jste publikum, které umí odhadnout 3-0 Červený roh!